Vlastně tady ten ústav, ten tunel byl postavený v 60. letech, kdy byla velký jakoby tlak na základní výzkum v oblasti těžkého strojírenství. Byla tady Škodovka, který dělali vlastně veliký turbíny do elektráren, a ČKD, který zase dělali ty obří turbokompresory. Takže byl vlastně tlak vytvořit takovouhle laboratoř, která by měřila za A vysoké rychlosti na těch lopatkách, to znamená ty dva machy, a za B, aby byla prostě schopná pořádně měřit aspoň 50 vteřin chodu toho experimentu. Takže bylo potřeba najít velikou podtlakovou nádobu, aby to vydrželo foukat, nasávat. Tady jsou vlastně, to jsou vývody z těch hlavních měřících tunelů, ty jsou v laboratoři za zdí a vedou dozadu do štoly, tam se teď půjdeme hned podívat. A tady teď jsme 65 metrů pod povrchem masiva. My jsme pod kopcem, pod kopcem. Kopec na mapě najdete pod názvem Chvojna, ale správně se jmenuje Mikule, podle mlynáře Mikulky, který tady mluvil. A vlastně vrchol toho těžby zlata tady byl tak za posledních Přemyslovců. Přemysla Otakara a za Lucemburka, tak tady bylo nejvíc zlata. Potom to obnovili Habsburkové, ale už toho nic moc nebylo. Potom tady byl vojenský sklad za druhé světové války. Ještě když jsme se byli podívat vzadu ve škole, tak jsme našli takovou odbočku, kde byla prostě zalitá betonem chodba, bylo v tom betonu napsáno prstem datum asi 13. dubna 1945. Tak tam se spekulovalo, že je prostě schovaný zlatý poklad. Tohle je náš hlavní aerodynamický tunel. Tamhle za tou zdí je sušárna, které jsme byli, a za námi je štola. Tak, proč to tady vzniklo? Říkala jsem, že v 60. letech byl tlak na to, na ten základní výzkum pro lopatky do turbín a kompresorů. Prostě průřez tady na té lopatce se myslí třeba tady. A potom se to počítačem prodlouží na takovýhle krásný tvar. A my, když potom tady měříme, tak právě měříme průřez na patě, průřez ve středu a na špičce. Měříme tady rychlosti od asi žádná celá 8 do asi 2,1 macha. Jsme tady schopni udělat. Takže tady v měřícím prostoru je namontovaná mříž, ten model, kde se potom můžete podívat. Jinak ten vzduch, který tam fouká, je zviditelněný vodní mlhou, je taková jednoduchá vizualizační metoda, která se často používá, že vidíte, že ten proud je poměrně úzký a poměrně hladký, ale když zapneme to řízení kolem dokola, tak je vidět, že se ten charakter změní. Takže když si představíte, že by tam byla třeba deska, kterou chceme ochlazovat, když to bude takhle, to bude dopadat na poměrně velkou plochu. A když to zase přepnu a stáhnu, tak to dopadá na menší plochu. Takže celkem jednoduše se dá ovládat přestup tepla na té desce. Je tady takový to vyboulení, jsou vlastně ty jednotlivé víry zastavené tím světlem. No a když budu měnit, tak samozřejmě se to mění. Mění se charakter toho proudu. A takhle je to zase bez toho. Já se můžu přepnout a rozšířit. Takže já vás tady vítám. Tady uvidíte 4 popularizační pokusy. Uchopím, abyste to všichni viděli. Začnu tam tu tekutinu jít. Tam v té spodní zkumavce se drží vzduch a ten vzduch už nemá stejný index lumu jako to sklo a ta tekutina. Takže tam vidíte rozhraní. Bublinky pochopitelně stejně rukou vidíte taky. Ale jakmile se ta tekutina dostane kolem, tak to zmizí. Takhle vypadá odstan solný a já tam vezmu jeden krystalek, je to taková krystalická teda látka, a hodím ho tam. Tam nahoru, abyste to všichni viděli. Vidíte, co se stane. Takhle vám mrzne voda, mrzá.
vyložím magnet a uvidíte, co se začne dít s tou tekutinou. Vidíte, že se zvedá hladina, se tam objevují rohy. To bude železo v té kosmě. A rohy a až je z toho takový ležek. Takže je to skutečně ferromagnetická kapalina. Takže já vám přeju hezký zbytek exkurze a pěkný den. Nasáváme asi zhruba ten vzduchovod je 20 metrů dlouhý, kde se nám vlastně vyvíjí mezní vrstva. My vlastně si v tomto uměle vytváříme zmenšeně to proudění, ten vítr, který je jakoby v reálu mnohonásobně větší. My ho akorát jenom převedeme. Máme tady proto tyhle ty plechy, že uměle vytvoříme, že ho třeba podle těch parametrů, že si ho nastavíme, aby by měl být vysoký podle toho daného měřítka. Tak ta radnice, když to půjde od vašeho směru, funguje jako takový komínový efekt vytváří. V tom úplavu ty emise půjdou nahoru a vlastně nasajou se tady na střechách, jsou často ventilační, klimatizační systémy budov. A zase ty lidi v té budově, přestože normálně by mohli mít zavřený okna, tak by vlastně nasáli ten sarin zpátky do té budovy, což je taky nebezpečný. Za každou vysokou budovou opravdu to znečištění takhle jakoby vstoupá nahoru a pak teprve uteče. Na úplně nejhorší situace samozřejmě nastává, když se to tam u restaurace u Prince, tam bylo jako další místečko, tak to je tak už mezi a tak v těch podloubích, že to by bylo opravdu jako nejkatastrofálnější. Nicméně takový pouhý jako terorista amatér s pár litrama sarinu by nespůsobil nějaké hromadné jakoby úmrtí. Ty koncentrace byly pořád docela nízké, bylo by to asi hodně na smůle, že byste zrovna vdechli naráz jakoby ohromnou dávku.